Posloucháte báseň na každý den. Července 1932 se narodil Luboš Huml, český básník a spisovatel. Básně jsou ze sbírky Akty lásky, vydalo nakladatelství Schneider v roce 1997. Luboš Huml, Mlčení. Takový už jsme. Celé dny, měsíce a roky čekáme na jednu chvíli, na jeden malý rozhovor. A zatím po nocích, po kapsách hvězdy a pomačkanou lunu, trpělivě zkoušíme přetavit slovo v ten nejušlechtilejší kov. A nakonec mlčíme a jenom déšť v ulicích divoce bubnuje v rytmu našeho srdce. Hledání. V dnech vratkých až k uzoufání hledám pevninu tvých dlaní. Světlý bod zářící v nedohlednu. Kotvu, která dosáhne ke dnu. A možná, že ve mně miluješ někoho úplně jiného. Občas ho vídám, jak společně přicházíme domů, na botách totéž bláto, v očích stejnou únavu. Jen u našich dveří bývá pokaždé o něco dřív. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.